Ahoj, tak já jsem Vilík Kopecký, jsem tady z té firmy MangoWeb, kde s kamarádama děláme weby. Náš aktuální stack je něco takového, snažíme se používat TypeScript, kde to jde. Framework na weby používáme Next.js kvůli Reactu a TypeScriptu a je to všechno takový, že to hezky funguje docela. Hostujeme to na Vercelu a používáme headless CMS Contemporary. Zeptal bych se, kolik lidí používá TypeScript, nějak tak. Dobře, tahle přednáška docela počítá s tím, že znáte TypeScript a že chápete, o čem jsou typy a tak, tak snad se na to nějak zvládnem. Next.js někdo používá? Zhruba ty samý lidi. OK. Tak TDP, co je takový divný název. Ta zkratka prostě nějak byla vymyšlená a je inspirovaná nějakým takovým konceptem ze 70. let, kde prostě bylo potřeba volat nějaký kód na jiném serveru a jak to řešit prostě, ale to není moc důležitý ani moc zajímavý. A druhý písmenko z té zkratky je T a to nejspíš znamená TypeScript, protože o tom to hodně je. Takže jaký to řeší problém? No, třeba máte na svém webu nějaký apíčko, kde si poskytujete články v JSONu a na frontendu potřebujete ty články nějak načítat a zobrazovat. A když nebudeme řešit, že si to předáte ze serveru rovnou na frontend, ale potřebujete nějaký Ajaxový volání, tak nejspíš na to použijete fetch. Nějak takhle třeba. Prostě přímo čaře si dáte URL, ze který to chcete načíst a evaitujete si request, který vám to zpracovává do JSONu a v proměnný post teď máte ty data. Jenže když máte TypeScript, tak ty post jsou any. A to je takový blbý, protože TypeScript vás nechá se střelit do nohy a můžete si tam na těch post říkat, o jaký chcete věci a TypeScript si nebude stěžovat a bylo by dobrý, aby si stěžoval v takových situacích. Takže když budete trošku jakoby chytřejší, tak si to překástujete na unknown, což je takový opak any. Když je něco unknown, tak si to pak musíte všechno ošetřit, jestli tam opravdu je to, co chcete, aby tam bylo. Takže když si to manuálně ošetříte, abyste typově zjistili, že tam je pole postů, kde každý post má na sobě title, co má title string, tak si můžete napsat něco takového a to se vám dělat nechce. Takže další věc, co můžete udělat, že si ten typ popíšete vedle a tu proměnou post si deklarujete, jakože je to post response a to je docela hezký. A myslím, že tohle je asi nejčastější způsob, jak se to řeší. A problém je, když jako si to jednou takhle otypujete a někdo změní ten JSON, že tam bude vracet jiný data, tak vy furt budete mít v TypeScriptu takovou jakoby jistotu, že tam je něco jiného. A to může být zrada. Takže pak další level, když si to chcete kontrolovat i za runtimeu, jestli opravdu v tom ty data jsou takový, jaký očekáváte, tak můžete použít knihovnu ZOT třeba, kde si otypujete, že očekáváte, že tam je pole objektů, který mají IDčko a title, a tahle věc to zkontroluje za runtimeu, takže když dostanete reálně jiný data, tak to tam skončí chybou, což chcete, protože s tím prostě jste nepočítali. A druhá věc, že ty posts jsou správně otypovaný. Takže ten ZOT je taková užitečná věc, když používáte TypeScript a chcete si kontrolovat nějaký data z cizího zdroje, tak to je podle mě super. Ale když začnete mít spoustu endpointů různých, který poskytují nějaký data, tak si je všechny takhle popisovat, tak to se vám asi taky nechce dělat. Tak se může hledat nějaký lepší řešení. Když máte na serveru TypeScript a na frontendu taky TypeScript, tak si můžete, představte si třeba nějaký takovýhle basic router, který nic moc nedělá, jenom má nějaký funkce, který vracejí nějaký data, nějaký příspěvky a nějaký uživatele. A z tohohle souboru v TypeScript umí vyexportovat type něčeho, aniž by exportoval reálně ty zdrojáky, ale jenom typové informace, které se nám můžou hodit pak na frontendu nebo na jiném místě, kde chceme komunikovat s tím routerem a chceme vědět, jaký data nám může poskytovat.
Takže takhle máme server a pak si k tomu můžeme dopsat takový client side, klient, který používá tenhle server, a s trochou nějaký TypeScriptový drobně pokročilý magie si můžete tyhle dva soubory propojit tím, že tady z toho exportujete TypeRouter a tady importujete TypeRouter, a v tom typu jsou všechny ty informace o tom, co ten router umí, takže můžete zjistit, jaký routy samotní jsou na tom routeru, posts a users. Takže to je nějaký pomocník, který vám pro tu danou routu řekne, jaký data dává ven, takže z posts tam bude, že ví, že to má být pole, kde je IDčko a title, a users bude zase něco jiného. Tady je samotná funkce load, která dělá v podstatě ten fetch, co předtím, akorát ho otypuje pomocí téhle pomůcky. A tady je pak to konkrétní použití, kdy jsme si načetli posts a TypeScript ví, že tady ten item má na sobě title a je spokojený a je to v pohodě. A to je docela cool, ale ještě tady to projedem. A teď, když máte takový kód a reálně to používáte, tak tady vám to bude napovídat, že tam můžete si vybírat z těch posts nebo users. Když se to změní na users, tak item ví, že je něco jiného, tak si to můžete opravit na něco jiného. Když se to změní na něco, co tam třeba neexistuje, tak si to bude stěžovat taky, že si říkáte o něco, co ten router nenabízí. A když tam vrátíme zpátky ty posts, tak to zase bude chtít, aby jsme si tam asi řekli o ten title. Tak to je docela cool, ale po chvíli vám tohle přestane stačit, protože potřebujete si řešit nějaký parametry, autorizaci, validaci dat a tak. A tohle to bylo jenom takový koncept spíš, než že by se to reálně dalo používat. A tím se vracíme zpátky k tomu TRP, co řeší. On řeší tenhle ten problém, že máme na serveru nějaký kód, který ví, jaký dává data ven, a zároveň máme klient, který by mohl využívat ty informace o tom routeru, a může to fungovat hezky. No. Takže základ k tomu, aby nám TRP fungovalo, je TypeScript. A bez toho to prostě nejde. Ten musíme mít na serveru i na klientu, aby to spolu mohlo si ty typy číst. A musí to být všechno v rámci jedné codebase, aby na sebe ty soubory viděli, protože potřebujete od někud si importovat ty typy a od serveru exportovat. A když na sebe tyhle věci nebudou vidět, tak z toho ty typy nedostanete. Takže buď to máte jeden codebase, jako třeba Next.js projekt, to je full stack framework, takže to máte serverový i client-side věci zároveň a není problém. Ale když máte třeba expressový server a nějakou single page appku zvlášť, se který byste to chtěli používat, tak byste si to museli zabalit do nějakého monorepa nebo nějaký prostě propojit mezi sebou. Ale to asi není důležitý teď. Takže teď, jak se to TRP používá, tak nejdřív musíme zase nadefinovat ten router, podobně jako předtím, což se dělá nějakým takovým způsobem. Tak teď máme prázdný router připravený, do kterého teď můžeme dávat ty samotné routy, jako jsme měli předtím ty posts. Tak teď použijem nějakou naší fakeovou databázi a tady post bude procedure. TRP, co na tyhle ty routy používá procedure věc, což prostě tak je. No. A na té procedure si zvolíte, že tohle to bude query, a jako callback tam prostě dáte to, co chcete, aby to vracelo. A můžeme tam přidávat další routy. A zase procedure, zase bude query a tady vrátíme pro změnu ty uživatele. Takže takhle můžete skládat jednotlivé procedury vedle sebe a můžete dokonce do sebe zanořovat routery, takže oni pak jsou zanořený, ty procedury můžete oddělovat do souborů. Tady je to všechno na jednom místě, aby jsme to měli hezky pohromadě, ale když budete mít větší projekt, tak to budete chtít asi nějak separovat od sebe, a to s tím je v pohodě. Uživatele pro teďka smažem, protože
ještě to začne být všechno komplikovaný. Takže pro jednoduchost budeme mít jenom post. Teď, když jsme měli definovaný ten router, tak bychom ho chtěli od někud teda používat. A nejjednodušší, nejpřímočařejší věc, jak udělat instanci toho běžícího routeru, že si uděláte caller. Ale tady furt jsme na serveru, furt ještě nejsme v kontextu nějakého prohlížeče, že bychom se přes fetch dotazovali na server. Tohle je furt jenom, že máte router na serveru a v tom samém serveru si můžete vytvořit tenhle caller, což se může hodit třeba, když v Nextu používáte get server side props nebo něco takového, tak můžete ten router používat v podstatě jako model. Máte to otypovaný a je to taky docela hezký. A když máte caller, tak si můžete říct o ty posts, takže si evaitujete caller, post a hotovo. A můžete to foreachovat, bude to otypovaný. Jo, tady vidíte, že tam máte ID a title. A je to přímočarý, hezký. A TypeScript je s tím v pohodě. Teď, co se stane, když někdo šáhne do toho, do těch našich modelových funkcí, do té naší fakeové databáze a změní třeba title, že bude name, tak to, kdybychom neměli TypeScript, tak budeme hledat všechny místa, kde byl ten title a kde to musíme všude opravovat a nejspíš to nenajdeme všude možně, tak tady nás TypeScript upozorní, že se něco změnilo a že si to máme opravit. Tak to je dobrý, že ten zdroj informací je prostě na jednom místě a nemáme ty napsané typy separátní, které bychom taky museli upravovat. Tady už je první ukázka, jak se k tomu TRPC můžeme připojit z frontendu. Tohle už vám poběží v prohlížeči. Musíte si už udělat nějaký tenhle TRPC proxy client, který bude mít nějaké nastavení. Aby to fungovalo, tak ten TRPC proxy client potřebuje nějakou URL, ze který bude načítat ty data. Ten TRPC server musí někde běžet a na to TRPC používá nějaký koncept těchto links. A to je v podstatě zabalený fetch, který mu dáte URL, ze který si má načítat ty data a on to bude dělat. A budete to mít otypovaný, jenom to prostě mezi krok bude dělat ten fetch. Takhle nám to ale zatím nebude nic napovídat. Což je smutný, protože tenhle soubor zatím neví nic o tom našem routeru, vůbec není nějak propojený a my tam musíme udělat ten import type. Nebo tady musíme udělat export type a v tom frontendu si musíme importovat ten typ. Takže tady máme vyexportováno. Na frontendu si to importujeme a předáme tu informaci o tom routeru tomu proxy klientu. A teď už ten klient ví, že si tam můžeme říkat o ty posts a bude vědět, co na nich je. Teď se tam ještě dodělá ten for each. No a prostě to tak nějak funguje, tak jak jsme očekávali. Teda doufám. A teď další fáze je, když máte třeba reaktivní komponentu a chcete tam dostat ty data, tak to je další level. Zase budeme muset udělat nějaký client. TRPC má připravené věci pro React, takže vám dá docela hezky udělané hooky na načítání všech dat. Na pozadí je tam knihovna TenStack React Query, jestli znáte, to je docela cool. Takže takhle se nám založí nějaká instance TRPC a pak v té React komponentě takhle máme use query a tam máme zase ty data a zase budou otypovaný a bude to všechno hezký. Když máme use query z toho React query, tak
dostaneme jako bonus takovýhle informace o tom, jestli ten fetch zrovna je načítaný, tak můžeme ukazovat nějaký mezistav. V případě, že to dopadne nějakou chybou, tak taky můžeme říct, že tam byla chyba. A teď ty reální data nahradíme tady ty statické data za ty, co nám přišly z toho routeru. A tohle je prostě klasický výpis v Reactu článků. A máme to tady otypovaný. A furt je všechno super. A teďka zase si můžeme zkontrolovat, co se stane, když v té naší fejkové databázi změníme title na něco jiného, jestli se nám to rozbije na těch všech místech, kde chceme. A asi očekáváte správně, že to opravdu všude bude házet ty chyby. Což je super. Druhá věc, že chybu to bude házet, i když se třeba změní název té routy. Teď to ukazuje, že je to správně všechno zase. A když změníme ty post, že se to bude jmenovat blog post ta routa, tak si to zase bude stěžovat na jiném místě, že si nemůžeme říkat o ty post, ale musí to být blog post. Takže tímhle s tím tak nějak dosáhnete full stack type safety. Teď to bylo zhruba v takovém stavu, jako předtím, než jsme používali TRPC. A jak jsem říkal, že to vám přestane stačit, když budete potřebovat nějaký parametry třeba přijímat, tak v TRPC, v tom routeru, si na té proceduře můžeme definovat input a tam můžeme dát ZOT a definovat si, jaký parametry bude tato procedura používat. Řekneme si, že bude chtít limit, aby to bylo číslo, který bude mít nějakou defaultní hodnotu, a offset, že to bude taky číslo, a tím si můžeme implementovat jednoduché stránkování. A když máme ten input, tak pak ten input potřebujeme dostat do té procedury, tak tam to dostaneme v parametrech té async funkce. Takže si takhle můžeme dělat jednoduché stránkování. A další věc, když máme tu proceduru, tak nemáme jenom query, máme k dispozici i mutace. A to je podobný, prostě zase uděláme další endpoint v tom routeru, zase vezmeme nějakou proceduru a pak místo query tam dáme mutation a zase tam je nějaký async callback. A rozdíl mezi těma dvěma věcma je, že mutace se chovají trochu jinak, tam, kde je voláte. Takže tak tohle je zatím mutace bez žádných parametrů, teď tam přidáme parametry, že to bude chtít asi znát nějaký title toho blogpostu, který chceme vytvořit. Tak si řekneme, že to bude potřebovat string, který má aspoň 3 znaky. A zase to dostaneme tady jako parametry toho callbacku a tady bude na nás, jak si definujeme tu funkci, která nám to zapíše někam do databáze. Máme to hezky otypovaný a tak. Tak mutace se používá teda skoro stejně jako ty queries, takže zase, když máme caller, tak si můžeme na něm zavolat tu mutaci. Ona bude potřebovat ty parametry, které si definovala. A když si řekneme o její výsledek, tak ten bude taky otypovaný. Jo, tam jsme si vraceli jenom OK true false, jak dopadla ta mutace. Tak tady máme taky tu type safety. Ale když vytváříme nějaký příspěvky, tak asi bychom potřebovali nějakou autorizaci. A k tomu se hodí použít kontext, což je nějaká věc, která nám zabalí třeba HTTP request, který přijde do toho routeru, tak mu dá nějaké informace a třeba z cookies si zjistíme, jestli je člověk přihlášený nebo něco takového. Tady zatím máme ten kontext úplně jednoduše, jenom si řekneme, jestli out je true false
a podle toho budeme moct dělat nějaké rozhodnutí v té aplikaci, jestli něco dovolíme nebo ne. A když jsme si definovali ten kontext, tak on se nám bude nabízet v těchto z těch procedurách jako CTX, takže tady můžeme si zkontrolovat, jestli CTX out je true, nebo když není, a když není, tak vyhodíme prostě výjimku. A tím jsme si udělali úplně jednoduchou nějaký ověření, přihlášení. Když vyhodíme takovouhle chybu, tak TRPC jako server vyhodí ven prostě internal server error, takže se moc nedozvíme, co bylo špatně. Takže občas je lepší místo našich errorů poslat ven TRPC error a TRPC pozná, když je to jeho chyba, že jí může říct ven, takže i na frontendu se dozvíte, jestli proč to failnulo. Jakože tady víme, že to bylo kvůli autorizaci, takže i ven vyleze chyba tohohle z toho typu. A když pak máte víc takových mutací a víc queries, které používají nějakou společnou logiku třeba na tu autorizaci, tak si to můžete zabalit do nějakého middlewareu, nebo si pojmenujete vlastní proceduru a to je takový základ, který pak můžete používat na víc místech. A je to koncept middlewareu, že máte nějakou funkci, která se vloží mezi ten začátek requestu a mezi samotný volání té procedury a nějak takhle se dá udělat protected procedura, která bude kontrolovat tu autorizaci, kterou jsme tady měli předtím natvrdo v té jedné mutaci, ale my si to můžeme vyseparovat takhle, že tuhle procedure budeme moct používat na víc místech. Takže teď tuhle mutaci místo té basic procedure použijeme tu protected a bude to v podstatě dělat to samé, co předtím, akorát máme vyseparovanou logiku té autorizace někam a může se to rozšiřovat dál. Teď sice jsme si definovali ten kontext a definovali jsme si ho na type úrovni, ale to ještě neznamená, že to reálně funguje, takže teď nám začnou nějaký místa házet chyby, že mu nedáváme ten kontext, který ten router potřebuje, což je třeba v případě toho create callu, to je jeho jediný argument, je, že chce dostat ten kontext, ve kterém běží. Pak reálně v praxi vám to bude běžet spíš na nějakém HTTP serveru nebo něco takového, takže ten kontext budete vytvářet na základě toho HTTP requestu. To takový úplně basic HTTP server má pár základních adaptérů, který prostě dává ven. A tohle je takový, co vám udělá server, co prostě běží na nějakém portu, co si řeknete. A protože to je server, tak on nemá ten kontext jeden pro celý router, ale ten kontext bude vždycky jiný na základě každého požadavku. Jo, tady jsme mu ještě museli dát ten router, který ten server vlastně spustí. A druhá věc, že mu musíme dát funkci, která bude pro každý request vytvářet ten kontext. Takže pokud někdo udělá požadavek a tady je zatím staticky definovaný ten kontext, ale to prakticky k ničemu není, protože my potřebujeme ten kontext získávat z toho, z jakého requestu to přišlo, takže tam se koukneme třeba do headers, jestli tam je nastavená authorization hlavička a jakou má hodnotu a podle toho budeme si jednoduše detekovat, jestli je člověk přihlášený, jestli má právo dělat to, co chceme, nebo ne. Tak to byl takový konceptuální přehled, co tak nějak, z jakých kusů je TRPC sestavený. A TRPC nejspíš budete chtít stáhnout nebo použít ho v nějakém svým oblíbeném frameworku, takže má adaptéry na server, kde chcete, aby vám ten router běžel, a pak nějaký klienti, který používají to napojení na ten váš router, a to si vyberete podle toho, co se vám bude hodit. Teď pár takových užitečných věcí, co s tím TRPC můžete používat.
Když si založíte klienta, tak tam byl ten koncept těch links, kde jsme použili nějaký HTTP link, který používá Fetch, co to bude volat, ale můžete tam dát další linky, kde si budete řešit, jaký fáze mají projít každým tím requestem. A jedna z věcí je logger link, což vám bude vypisovat prostě v DevTools každý request, co šel na TRP, co, jak dopad, jestli tam byla chyba, jaký data tam byly, tak to se hodí na vývoj. Další typ linku je třeba batch link, že když děláte sami Ajax requesty, tak nejspíš každý request děláte jako jeden fetch, když toto TRPC umí zabalit víc requestů do jednoho HTTP requestu, takže pak třeba je to užitečný, že máte jeden kontext, kde se zjistí, jestli jste přihlášený nebo ne. A zabečuje to víc requestů na ten samotný router, takže ten kontext vznikne jednou a pak v rámci toho kontextu to udělá třeba 10 těch mutations nebo queries. A tím trošku šetříte traffic a nějaký věci. Pak když máte ten router definovaný v TypeScriptu, tak můžete použít třeba TRPC panel a to vám prostě na webu z těch informací o vašem routeru udělá nějaký UI, kde vám dá formulářové prvky, co všechno musíte vyplnit a můžete to pustit a ukáže vám to, co to vrátilo. To se taky dost hodí. Pak pro takové situace, kdy třeba máte TypeScript na serveru a máte tam ten router a tak, ale máte nějaký klienty, který nejsou v TypeScriptu, třeba Swiftí, nativní apka nebo prostě tam nemáte TypeScript, tak nemůžete použít ty normální TRPC klienty, ale můžete pomocí tohohle si z routeru automaticky generovat OpenAPI schéma, takže pak můžete využít tenhle standard a třeba v nativní apce si vytvářet klienta pomocí OpenAPI. A tohle je trošku konkurence TRPC, ale pokud máte třeba ekosystém, který už používá GraphQL, tak tady Garf se hodně inspiroval TRPC a v podstatě stejným principem, jakým se definuje router v TRPC, tak definujete ty GraphQL-kový routy a je to furt dost přímočarý, takže pokud preferujete GraphQL, tak tohle je možná způsob. Tak. Další konceptuální zajímavá věc, že to TRPC není nutně svázaný s HTTP nebo s nějakým přenosem přes síť, ale třeba v Electronu máte render proces a main proces a komunikace mezi nimi tam taky jakoby to překračuje bariéru toho jednoho procesu, takže tam si taky můžete udělat, že na main procesu vám běží router a na render procesu si pomocí IPC uděláte propojení mezi tím jakoby elektronovým frontendem a elektronovým backendem. A podobně to můžete dělat třeba v React Native, kde taky máte nějaký backend jenom na tý, co vám běží v tom zařízení, ale nemusí běžet přes HTTP, přes Fetch a tak. Takže ta komunikace může být i jiná. A tak to byl takový úvod a pokud vás to bude zajímat, tak samozřejmě se můžete podívat na dokumentaci, která je na trpc.io. A to je asi všechno, no. Tak jste zvládli tuhle na lejvárnu, tak jestli máte nějaké otázky.